No, co to je? Voila, to je pěkně. Ano, močná tohle, na zdarci pozici. Pustili jste všechny díl, stačno víte. Kačenka je, doufejme, že na tom není tak špatně, doufejme. Tak, cezí to zítra důchodost. Tam. Zařídit to je zase mlékárna, trafika, možná Globus Jídlo, jestli půjde pan Beránek, by se napapal chudáček, ta semnička, taky dneska jsem si nesl svíčkou, už to tam prostě taky cháloval. Prostě má jenom už půlku hajnosu, nějaký drobný. Jo, ale má tam asi 7-5, takže by ráno umíral, tak mi tam dojde Beránek pro hajnos. Tam je dostal, takže jako OK. A je takový docela přichlastaný. Nic, budeme začnout tady pozorovat a uvidíme. Je to je čtvrtek, pátek a sobota naposled. Jo, zítra asi nějak se spojím s Ladiosem. Případně pátek to uvidíme, abych mu dal nějaké lovakose a trošku na to i monitoroval a hlídal. A jenom open. Prší jen celé je. Kam Maruško a Jirko, kam pojedeme? Volali jste Noříšovi z telefonu Marušky, jestli by vám nepůjčil nějaké to penízky, protože už nemáte ani co do bříšky. Chápete to? Co k tomu dodat? Ať se jdou napást, na pole, luka, lesu, háj, možná si do zobáčku kousek chleba taj. A pokračujeme, lidé, ještě. Máme tady zajímavé information. Souvisí s tím čočku. Kdy údajně tady měl již spinkat Jiříček, autobusák u Marušky. Vím to tady mi od Deníčky, jo, ale nemám to říkat, že to vím. To je jedna věc. Druhá věc, Maruška, když tam byla, ta byla nepříčetná, že už ode mě nic nedostává a tak dále, samozřejmě všechno prohraje. A spoléhá na to, že já bych jí měl jako dotovat a dávat dřevo a tak podobně. Nicméně nevím, kde se teď flákaj, jo, s panem autobusáčkem. Je možná, že tady budou. To má zítra řeknu Maruško jenom, taková, já nevím, kde Jirka, tohle to, doufám, že tady nebude u tebe. Jo, nebude. Tak jenom kdyby náhodou se to rozvěděl, nebo bych ho tady našel, tak ber to, Maruško, že se rozloučíme. Jo, já ho tady nechci. Asi víš, co dobře, když ho žili, ne, ještě mlátil. Jo, nevíš, aha. No, a teď vůbec nechci vzpomínat na Meissnera. Že Maruška přesně všechno ví a samozřejmě autobusák. To mě je úplně na 100% jasný. Kdy ona byla v autě, on telefonoval, jestli už odjede policajti a tak dále. To mě nějak divně zaostřuje. Jakoby poprchávalo, možná trošku to bylo i se sněhem. Je možná, že tam bude u ní. Nakvartírovaný. To je rodinka, to je rodinka. A myslím si, že stejně do budoucna Maruška, ať se jde po své činnosti, dáme barák někomu zajímavějšímu a ne pijavici. Kdy prohrála, že jo, i byt a všechno. Prostě nejlépe vypadla úplně na dno, to znamená na dno je takový, někde spala pod mostem, vybírala vajgly, popelnice a samozřejmě 12. opět bude v herně a všechno prohraje a historie se opakuje. Nevím, že se flákají, že jo? Ale hlavně potřebují peníze od Norise, co by udělali. 100% vyšli do herny, že jo? Na koři. Víš co, že on takhle bude s ní, tak to s ní nevšimne. A ráno, že vezme palik, tak taky ne, že jo? Víš, tady jakoby to slidí, to by musel brát úplně palik v noci. Jinak jako to. Thank you.
Maruško? No. Ty spíš? No. Jseš tam sama? No. Neodpověď na otázku, já se tě ptám. Mám tě odevřít? No jasně. Počkej, jo? Jo. Hodná. Momentka. Jo, v klidu. Jsi tady s někým? Sama no. Jsi tady? Co? No. Co? No. Sama? Sama? Co? No, to řekni, já všechno vím. Jo. No jasně, tak tady viděl někdo Jirku vycházet z baráčku ráno. Co? No. No, řekni. Takže se rozloučíme se, Maruško. Co? Rozloučíme se, jo? My spolu? No to je s tím baráčkem. Ne, on jde zítra pryč. No to taky. Proč mi to neřekneš? Proč mi to neřekneš? Já jsem to nemohla vědět. Už tady spal? Ne, až no, dneska. Ale už tady byl. Byl, ale odešel. Ukaž si na mě. Chápe. No, vidíš to, Maruško. Hlavně tě mátí, já ten nechci. On zítra odchází. Víš, co tady dělal, když tady byl nachlastanej? Já vím. Zkoušel to i na mě a na tebe? Já vím, ale ještě... Maruško, máš poslední šanci. Ještě tady jedno bude, já tě vyhodím. Tomu věř na 100%. Hmm. Zamknu to a půjdeš pryč. Ještě ne, jedno. Zítra. Jde já pryč. Vím, bude to kontrolovat Ladios. Maruško, ještě jednou tady bude, půjdeš pryč. Já vím, co je ten člověk. Já to vím. Ty to nevíš? Jo. Kolikrát tě pomlátil? Dobrý, Maruško. Zítra odejde. OK. Kdybys to opakoval, tak si to půjdeš tam jinam, jo? Tak dobrou, pa. Jo. Dobrou. Čau. Takže, poslední šance, ještě jednou, a to bys mi se tady zblázni z toho dobytka. Ještě jednou, to znamená žence dneska, středa, čtvrtek, pátek, sobota, čtvrtek, pátek si to pohlídám. Pak teda musím s Ladiosem, jestli se bude chodit v noci, stejně si to asi Marušku vyhodím do hajzlu. Stejně vyhodím do hajzlu. Když mě otevřela, já bych jí ukázal bez vykopávačky. Mě to bylo úplně jasný, vole. Je tady ten šmej nakvartírovanej, vole. To je, vole, rodinka. A mě si udělat dítě. Ty jsou na azyláku a on se bude flákat jako kde? Pod mostem? Nezajímá mě to. Já si musím promyslet, jestli nebude fakt lepší tady zamknout. Kdybych neodjížděl, ještě bych to třeba nějak jakoby ho ošetřil, ale takhle. To jsme zvolat na Říšovi. Šmejt, ale... Šmejtský, ale... Nevím, teda si počkej, v horku dneska. To nebudil. On je v horku. Čus, jsi v práci? Ne, nejsem. Ježiš, promiň, já si tě moc omlouvám. Ne, jinak, pane Nonis, jako abychom věděli, tak natáčíme live, protože mám něco pro tebe důležitýho. Pojde. Co ti teď musím říct? Takže poslouchej dobře. Měl jsem informace, že tady už chrápal Jirka od té Zdeny. Nemám to teda jakoby říkat, jo? Takže teď jsem tady byl na kontrole v Big Bayru a jak myslíš, že to dopadlo? Že chce pustit nějaký prachy do pondělka. Jo, tak tam je nakvartírovaný u Marušky, jo, ten dobytek. A on tak... už nemá holčičku s tou, on se na to vysral? No, ta je pryč, Klára, s tou, s dcerou. To já nevím,
No pozor, oni jsou vyhozeni z bytu, ta na zidláku, oni už spolu nejsou. A to mě Maruška teda řekla. A Jirka je u Maruny, prosím. Teď u ní chrápe, jenomže já jsem řekl, Maruško, zítra se stěhujete. Tady nebude ten dobytek, já vím, co dovede, neexistuje. Maruško, zítra se stěhuješ, jo? To řekl naprosto dobře. A no. Takže on mi volá, že chce půjčit prachy, protože Maruna je bez peněz, on je jasně, peněz. Jasně. Do práce to nepůjde. Ne. Hele, je to mladý kluk, který... No to je močka. Já tady v kvůli mě radši kupo. Já vím. Dělám noční. Já vím. Prostě nepůjde do práce, on se radši zavolá, že chce půjčit prachy. Močky. Já jsem ho poslal do prdele. Prosím tě, Maruška už skoro natahovala, když jsi mi to řekl. Takže poslední, co jsem mi řekl, ale stejně, jestli si teda nevyhodím, řekl jsem mi, on se tady pryč, říká Maruško. Ještě jednou se dozvím, že vůbec sem přijde sem, do Big Bayru, tak to zamknu a okamžitě vyhodím, jsem jí řekl. Ale nevím, jestli mám vyhodit už zítra rovnou. Jak to ohlídám, když letím sobotu do hajzlu? Já vím, co dovede. A on mě ještě má, já ti to v pondělí vrátím. Z čeho? Jo, vůbec ne nic, do hajzlu s nima. Já si to ještě promyslím, ale zřejmě bych asi vyhodil do hajzlu. A jde pod most. Já bych to viděl taky, a jdou pod most, byli tam řekli. Jo, a jdou pod most, rodinka. Když se udělám, Runa bude volat Labuse, jestli může přijet. Jo, tam odjela, protože tam, no vůbec, oni vyhodili, už tam nechtěj. Víš, že sem nemůže, že? Jasný. Je hotová, je konečně v pasti ta močka, ty vole. Hole. Já to ještě si teda promyslím, uvidím, jestli tady nechám nebo to vyhodím, po komu je to 50 na 50, špatně se na mě podívá. Po komu je tam Jirka ráno bude také vyhodit, teda můj názor. Jo, ona že prej odejde, to už odejde. Je to tvoje. Jo, a jako když tady bude Laďus, tak by to musel kontrolovat Laďus, on se musí přitáhnout v noci, takže do víte, ta močka nemá chrápat. No tak ať si chrápe, kde chce, Proto teď musím to ještě pokoumat, jestli ho vyhodím nebo ne, víš? Nebo je vyhodím a zamknu to. Jasný. To ještě pokoumu, no. Jasný. Dobrý, to, tak jenom... Ten Jirka, ty vole. No víme, co dovede, že jo? Víš, Meissner. A ona, všechno věděla, Maruška, ví. Jasný, vole. No a celkově to je zlou, ty vole, to je zloď minulý. Vožili ten chtěl jít do mě, tak jsem mu tam musel trošičku poladit, že jo, dobytka. Ty vole, co s ním, s takovou močkou? Nic, já to ještě pokoumu. Ty myslíš co? Ještě dát šanci nebo už vyhodit? No, Jirku v každém případě... No, ten jasný. A Maruně bych dal poslední tečku a když opravdu... Tak, prostě takhle. Dal bych jí jasně najevo... Já jsem to řekl... Poslední a jdeš. Já jsem mi řekl, ani na návštěvu za tebou nepůjde. Běž si s ním do města, takže si tady řeknu. Ještě jednou se dozvím, budu tady mít kontrolu, i v noci sem bude chodit Laďos, okamžitě tě vyhodím a rozloučím se s tebou navždycky, Maruško. Jo, tak jsem to udělal. Dobrý. Tak to je můj názor, jo? Asi jo. Teď kdybych nejedl do Egypta, tak se to pohlídám, víš? Tak, no asi tak udělám, jak říkáš. Poslední šance a to, jo? Hele, chceš někoho na ouško? Ježiši, Naděnko, ty moje lásko. Počkej, taky to řekni do ouška. Nadí! Ahoj, čau, lásku, jak se máš? Čau, dobře. No to mě je, to jsem rád. Teď tady Maruška, víš, zase zlobí. Děkuju za všechno. Jo, za co děkuješ, já za čepičku. Jo, Marcelka. Jsem rád. No, on měl, víš, tu Marušku, to byla hovno, tak z něj vysávala peníze. Zaplať pánbu, že je v trapu ta Maruna. Jo. Dobrý, tak pa, běžte si po své činnosti a ozveme se, jo? Pa, pusinku. Pa, dobrou, pa. Dobrou, tak pane Doris, dobrou. Dobrou, pane Doris, dobrou. Ježiši. Dobrou, ozveme se, jo? Tak pa, čau. Děkuji, čau. Tak jste to slyšeli. Dobře, asi nechám na Norise, protože on stejně furt jakoby i tak nějak jakoby na ní trpí, ale už má s Monika Pacholíka, protože tam je Naděnka. A my jdeme. Openis. Tak Josové, jsem doma. Nicméně nám padá snížek. Teraz se sněhem. Střih, snížek s deštěm. To znamená, že není úplně hicák. Jeden stupeň zhruba. Uvidíme, jestli Jiříček, který mi půjde pod most, i s Maruškou, nebo jak to vymyslím, ale prostě toto, lidé,
Ne. Toto zlo tam nepotřebujeme. Zbavujeme se jednoho zla, Mireček a spol, a teď toto ještě. To je malinká asi náček. Michal tam nechce. I ten telefon. Z této zprávy jsem normálně vyběhl, jo? My jsme na plus Adrenos. No a uvidíme. Necháme to všechno ve stádiu open. Tak, Lajos bude zítros. Zítros, to jsem měl snížek. Vyřeším, to je jedna věc. Za druhé. Lubošos opět dobije Libosečkovi a malička tému kredit za 500, takže může otrahovat. Ale nemusí to kupovat teďko. A ještě jsem volal s polívkou Munčou, buď to dnes nebo zítros bych za ní zajel. A tam prachy, ona by tam měla teda asi neděli. Sobotu ještě možná přijde tam i Iggy. Neděli ještě. A pak by jezdila každou neděli. Takže já tam ještě budu v sobotu. Pak možná večer, než půjdu na letiště. Munča neděli. Adios. Týdnu. Zase neděli. A uvidíme. Nic moc? Být pod mostem. No jo. Autobusáčku, to je... Já bych řekl slušně. Tato rodina minimálně zvláštní. Chudák, malá Maruška. Přesně, co jsem říkal. Přesně, co jsem to říkal. Klárka, to je to samý, že jo? Takovýhle děti. Nic, já se nebudu rozčilovat. Za chvíli jsem u svojí šášůky. Pim. Kocůry, jdeš ven? A tam je deščos. Nic mi mám potrnastu. Proteino se tak dál stavíme. A již jsem zavolal na patřičná místa, aby se pohlídala malá Maruška s Klárinkou. Víme. ČSSR, ano, já jsem Čechoslovák. Tak mám ještě pak nějaký schůzky, mám to dneska hodně, jo. Tady má Libor si říká ještě takovou bundos, tepláky, to dá na to. Protein, samozřejmě má tady ještě proteinovou tyčinku na řáchou. Bych ti mohl ještě ukázat, aby se... Ježiši, jsem si rozšlap. Blatos. No a uvidím, co s Maruškou. Jinak už to je zařízený, jo. Už přesně nevím, kde jsou. Kde je malá Maruška a Klárinka. Budou v kontrolovaném stavu, neboli stádiu. Hele. To je jako psychopat, když něčeho prostě nejsou, pak to se rádko se, jo? Takže budu v kontrolovaném stavu. No a teď furt zvažuju, co s tou, Maruškou. Já se vezmu ještě tenisky, jsem do auta. Kanály tam vlastně je bláto. Takže je v... Teď už je asi takový blatos. Co s ní lidé? Teď bych se měl s kým poradit. Nechat vyhodit. Jakože, aby se tam flákal autobusák. Odjedu, jinak teda ale dostavíme teda, že to je zítros, to můžu řeknu. Ty jo, ale co teda? Co teda teď? Já ještě uvidím, jak ona ke mně bude to se chovat. Co ona mě udělá? No to tady nemůže být? Mariško, zbal si věci. Počkej. Máte zprávu, že autobusák prejde na pracák a už teda do práce. Jsem jim sádra Zdenička, jo, takže asi si nějak volali, nebo nevím, jestli třeba Mábusovi, nebo nevím. Jinak se teď se ještě zeptám, až zastavím, jinak trošku prší. Jak to má teda s bydlením? Kde bude bydlet? Jo. Na pracák možná, jo. Vybral peníze, které si vlastně zaslouží. A bydlení? Já vidět, jo? A bydlet kde bude? Tak, to zjistíme. Dobro, takže já vezmu Libersučko, její občanku má, protein z nutrition shopu asi pít nebude. On neví, že se dává psychopat kód, ale on to možná už ví. Takže já mu ukázal, mám tady nějaký vajnosáky, to ještě si pak ládíček, ať si dojde. Vodu zprávám, dneska nemusel nic. Já to teda první řeknu asi Libersučkovi, co si o tom myslí. Naposled tady napadnu, zaprvé byl drzí na mě poměrně dost, že mě šlápne do ksichtu. A potom vlastně se pral s Otrandem, hodil tam do těch střepů, měl pak nějak rozřízlou ruku.
No a potom teda ve finále jsem mu dal prachy, aby otáhl, takže jsem mu dal asi, nevím, pár nebo kilo, už teď nevím, aby otáhl, vole, na vlak, jo. Když mě vlastně Maruška volala, že prostě zmátil všechno, tam měla pak měla tam záchod, tam se klepala na zemi, pak to se změnila, že to už nebylo jakože zmácení. Teď si vybavuju, jak byla v karavanu, že zmátil pánvičkou, tu pánvičku mi ukázala, pak to se změnila. To je rodinka. Takže tady dneska půjdeme docela dlouho v toutovej. Ale já mám trošku foreček, já si jsem na 11, takže máme prostě foreček. Foreček. Já jsem si tady nebyl ani Maruška teď, takže já zřejmě asi zavolám, jestli to doufám, že to vezme. Jestli tady nebude. A ještě to řeknu, že má absolutně poslední šanci. A já to nějak potkám, že? To ještě třeba večer sem půjdu, pátek, sobota. A nebo že tu šanci už nemá. Myslím tady, že on tady bude nachlastaný. Co tady se bude dít za kejkle? Liboros, Otrando. Nechci si úplně tady představit. Pak tam ještě pomlátí Marušku. To bylo poprvé i naposled. Ona to říkala, že byl tak šerevný, že se olekla, že ho měla hnedka spáchnout do hajzlu. To si měla Maruška. My jsme jediný kolituji, tak je malá Maruška. To si nezaslouží, ne? Mít takovýhle močky. Tam někdo je? Jo, Ladíček, tu občanku. Že bych ho nabral. Samo bude na důchod. No uvidíme. Vidíme, co tam bude. Čau, jsem dřív. Máme tady... budeme se... Ty jsi nějaká obarvená? Čau. A budeme se zase opět s někým loučit dneska. Vypadá to, že se budeme dneska loučit. Jak se cítíš dneska to? Co? Haničko, jak se cítíš dneska? Dobře, budeme se dneska s někým loučit. S kým? Uvidíš. Budeme se dneska s někým... Kdo se tady vystřelil? Já jsem to nezký, ale krásně. Pojď si poslechnout. No. Máš nějaký batov nebo kufr? No mám, no. Máš, jo? Budeme se dneska loučit. Budeme se dneska loučit. Já jsem přivlečený, dobře, ne? Jo, tak nechceš tepláky. No tak jsem čistý. Já mám i bundu tepláky. Na co se budu převlíkat, jsem tak čistý. Tak si to nechceš nechat a nespálíš to? Nebudu to pálit. Já teď budu pryč, jo? Tak tepláky a bunda. Tak poslouchej, s kým se budeme loučit. Já nevím. Máš na Haničku? Mám, no. Jo? Ona mi v životě pomohla. No tak s Haničkou se loučit nebudeme, ale my s kým se budeme loučit? Jo. S kým? S kým? S Milánkem. Ne. Ne. Se mnou? Ne. Tak kdo tam je ještě? Ne. Vaši. Jirka. Ne. Tak kdo tady, tady nikdo já není? Jsem, já jsem říkal ve streamu, že to nikdo by neřekl, s kým se budeme loučit. Se mnou. Ne. Tak já nevím už. Dej malo nápoju, první písmeno. Ne, ti to ukážu, jo? No. No jo. Ladiček. Ne. Jak kdo to dělá? Lundgren. Ne. Ne. Tak kdo to dělá, ty křivky? Maruška. Jo. Tady má Jirku nebo... Má ne. Jirku tam má. Ještě teď? Ne, ani to nevíme. Včera tam byl v noci? Bio, už jsem mě ještě včera vyhodit. Tady nemá co dělat, tamučka. Jirka, to je největší zlo na planetě. Jako sejdlo hned. Největší zlo. Mělo to napad. Jirku, že i mě přišla na krk. Jo. Největší močka ožrala. Oni už nejsou spolu s Klárkou, Klárka je na zráku. Já už jsem to ošéfoval. Já už jsem si zavolal na patřičný místa, aby si Klárinku pohlídali. A miminko. Takže teď já mi uvidím a teď záleží, jenom na mě blbě mrkne. A jde teď. Jenom na mě blbě mrkne. Vem si mě Lohner. Musím se stavit? Ale já jsem mu to říkal včera. Teď nemyslím, jestli mám dát poslední šanci nebo vybrat pápa. Včera měla jedinou šanci, štěstí, že mi otevřela. To záleží. Já bych ty dveře vykop. Že jsem to viděl, to vidět. On tam jako teďka spí, to? No, neumí. Spát tam v noci. Ty křišel z doma s Aškama včera. No takhle. Takže já teď musím zvážit. A pokud chceš vidět, tak si půjdu další díl. Bude to extrém nebo roz. Pim. Ani, tohle to už je fakt jako... To je já zavolám, kde je, a jestli to tak já... Podemítej to, když si prdel. Já... Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.